Debilku. Debile. Hele, debilku. Debile. Aha, to dávají kačko. Lebo Je som to bol... 19, všechno ti dá IKčko s tvým gírem, vole, prašivým. Přes pičo dostaneš. Neber ich spolu, prosím, lebo mi to ukuše prdel. Počkej, čo ideme vlastne? Fall, jde vypadat. Fall? To je... Everbloom, nevidíš? Je lower. Přesně Everbloom, nevidíš. To je z Iridium. Ona to by si měl taky meme. Jak tam je ten zaosedící v tom dungeonu, vole, těch stované, kurva, Infinite, vole. Co jdeme? Co jdeme, nevidíš Everbloom. Nebo Vaker's Manor jdeme, nevidíš? Ano. Dávaj tam rediček a pomel, lebo Mare. praskni myslíš čurák. No asi. Čuráci. Debile. Ty debile, vole. Neber mu slovička debile, to je jeho slovičko debile. Asi. Debile, vole. Debilové. Ti dám debile. Já se na to mám neklik. Ty jsi debile, vole. Tak jdeme na to. No ale ty jí budeš muset dát jemu. Hej, to je fakt normálně retard. Za minus. Jako to i nezaznamenalo, jak zařval. Puluj do píče! Ne, vole, já si potřebuji dát devky, ty debile, vole. Buffy? Jsi Jo, jistý? ano. Nebyly to nerfy? Ne, dneska jsem to četl v gildě, že tam je napsáno buff. V guildě. Ano. No tak ale guildmateům bych moc jako nevěřil, No ale bylo to z Vovedu, takže... No ale moc bych jim stejně nevěřil, jako. Vím, že jsou to všichni kupci, jo, ale... No právě, proto bych jim nevěřil, vole. Ale na Vovedu moc kupci nejsou. No jako to zas ne, ale já bych nevěřil těm námi, vole, ty to ještě mohli photoshopnout. Ale to nebyla fotka, to byl linky debile. Ale tak jako linky můžeš taky sfalšovat, vole. Hej. Já na OnlyFansu jí máme? No, třeba. Co to bylo za přirovnání? Všichni jsme rádi, že jsme se zase sešli, že ano? Blábol už toho lituje. Počkej, až mu ta stavka nepadne, vole. No tak. Jsme dávažně píjeli na jednu mobku. No tady jich bude víc, meče. Možná proto. Debila. Tak, tady to mě možná sežehne, tady ten dog. Který devku, vole. Tady devku debila. Fuck. Tady nic už nevyleze, že jo? Že jo? Já nevím. Že jo, chlapi? Říš to? Tak, ne, tohle vezmu samostatně, já to nebudu hrát dohromady, to bolí jak dement, tady to. To se naserte pěkně, vole. Budete ještě mě děkovat, vole, já jsem to vzal tak málo tady. Já sám sobě taky budu asi děkovat. Děkujeme Lorde Laku z Okure. Viď? Lorde Laku, vole. Já to musím celý obět. Dead očí set. Ne, jebat, jdu do Invisu. Dead Moje očí oči. set. Jen mají oči, že ne? Co je ten meč za kupce 0 deeps? Čekám na Belko, vole. Já jsem koukal na On Liquidy. čeká na Belko, vole. Můžu Jsem- protočit tu kompastku znova, vole. Tady skipujem, chlapi. Vypadá to najednou úplně pěkně ten skipujeme, fight jo, vem scene. si žábu. Nejpomalejšího mounta, co má, ale. Ano. Tak můžem? My fakt vzal, ty vole. Jdem. Takže to je poslední. Já mám No pocit, že jsme jo. to půlnuli, chlapi. Já si jaký myslím. Já nejsem v kombatu, wipe to. Taky ne, prosím já vás. Ne, pozdě. Ne? Tak No máme tak to to vibe. vypovím. Jo, do plošek, lol. No tak už jsem taky v kombatu. No tak žádný plošky, chlapi, fajtíme, jsem slyšel. Hej, Hej, vy jste fakt dvoupice! Taky Kupci, zaujím. vole. Zál tady, vole, jezdí na pochcený žábě, vole, dement. Co máme za spodu nějaký pluska, vole. ale my ti tu stavku nedáme, ty zmrde, vole. Drž piču, Já si ji vole. velice rád vezmu. Drž piču, nebo si to budeš healovat sám, vole. To Nebo budeš nechceš. chodit s puk healerama, vole. No, jdem. Taky To ti nechci. přeju hodně zdaru. Ne, já napíšu, že ho Povoláme Tonyho, Shadowmagorovi. vole. Zavoláme Shadowmagorovi.
Nám to healuje, vole, to healuje. Přesně. Shadow Mlaku. A nebo oprášit svýho diskant. No, děkuju. Aha. Bych mohl učit naše týpky v gildě. No kupte damage příště, chlape, jako, to je hrozný. Kupte. Hej, to jsou fakt kupci tohleto. On je čurák, on mě do toho natáhl a chcípl na to. Hej, můžete přestat trolit vy dva kupcí, vole. On mě chtěl trolit a chcípl na to. Když chceme tohle timenout, tak na 20 Ano. potom ještě ty vole. Ano, nemusíš to trolit sám, jakože. Ano, +2 by bylo dobrý, ty debile. No, Debile. ale Já to budu třeba- rád, když to dáme +1 vůbec. Ano. No. Já mám když tak Rise 20. A poušte se posrat ten skip, jakoby potom. Já radši nic nebudu říkat. Protože něco řeknu a dojebu to já, vole. Víte, To já je taky, vole. vždycky. Jsem to totálně dojebu. Ten, kdo řekne, ať to někdo je dojebe, tak to obvykle dojebe. No právě. Teď chlapi jste bez tanka na ten skip, jo, takže to je potankujte. Tak to zdebil. Počká, chlapi, pomoc, Hej, vy jste dementi normálně. Dobré, vole. Koukej, jsme to zahráli. Proper. Kupci. Proper, vole. Jsme to zahráli jak naši chlapi diskanta. Přesně. A Holy Asi Priesta. tak, Takže no. vůbec tím pádem. Škoda, že jsi to dal na To skočilo na Bebejtár. něj, vole. Jak to mohlo Ne, skočit to na je něj do kupec, piči? vole. To je kupec tohle. je- Drž hubu, ty debil. Hej, Ne, to je druhý kupec, vole. Hej, Vole, tak když No, to tady ten pochcený mage hodí na mě, vole, blbeček. Zavři hubu, ty čuráku. Víš, to je prdel, založ letěl přeze mě a hodil se ho na sebe. Hej, kupci. Zoveš to, nebo ne, vole? Já No, nevím, vem či to. nenecháme ten combat res radšej. A hovno. Vy Lasta zahrajete, ne? Ne? Ne asi. Že jo, chlapi. Nevím. Že jo. Jak nevím. Chlapi, jatka, vole. Jo, Drž sorry, hubu. že to musím hrát ve Doma, vole, odpadu. čuráci! Plný nervy už, vole. Hej, a to je teprve první dungeon. Já nechci vidět, Když co o druhý bude dělat nejdu, vole, jděte potom. do píči, budu všichni, vole. Hej, hezký den jsem měl, vole. Já taky. Dobrý, že se připojil. Měl, Zvedej vole. se, zvedej se, zvedej se, zvedej se, zvedej se. Kupec. Já jsem tam, chlapi. Chromí, chromí, vole, teď umírá, vole, co máme? Neboj se, já si vyhýluju. Jakož ten kupec zas umřel do píči. Nevím, ale... Lebo mi tu začal povzývat chromí, pičo, chromí a já jsem se na ňu díval. Ale ty jí nemáš, vole, se o ní zajímat. Nechte Dobré. chromý date, vole, vůbec jí neřešte. No dobře, já jenom jakoby málem chcípla, jako. I tam měla ještě životu 3 prdele třeba. Jo. Píču, prosím tě, ona stejně do dalšího souku jako nechcípne, vole. Jo. Strašný kupci, vole, tohleto. Insane. Poprvé v tom dungeonu, vole, blbečci. Tak já nejsem Treba. healer, že jo. Je Ano, prostě- jakoby měli Hej. bychom víc jakoby času, vole, debile. No, nevím, s kucem tady. Hej, jak to můžeš za mage nezahrát? Drž hubu! Tady někdo Hej, podle mě hrozně matge. Jsem do toho blinknul, ne? Asi ty debile, skurvenej. Chcípni na raka, vole. Hej, pochopím ty pochcený mílíčka, vole, ale za mage, ty vole, jdi se normálně, vole... Nevím, vole, smaž ten char. To taky, chlapi, já umírám na raka tady. Hej, ty pičo, mě zle z vás, Já, vole, mě normálně. taky, jo. Vy ty do té AMZ taky radši, vy dementi. Kupec, vole, Hej, healuj. kupec zám. To náš kupec nehiluje, vole. Jsem byl v píči, vole, jsem musel dobíhat. Já mám pocit, že... Já jsem minus dneska, chlapi. Já myslím, že bude teďka padne stavka, jenom se hrozně vystěje a líbne. Podle mě jsme přišli o chlapa, chlapi. Plus 0, nice. Plus nic, vole. Zas tam nic nemám, vole. No, Pičo! čo, vole. Co ti padlo, ty kundo? Hovno. On má z toho Everbloom Oh, 19 do píčí. Ne, Portána nebude a nasrat. fix sleep. Ty pičo, Ne, ty jsi úplně vytriggeroval, úplně do... Ty ho potřebuješ, Mičej, ten ringet? Je to A tier a je to do AOE, takže hádej. No, takže jo. Jak to ztratil. To hrozně ti ho- ztratil, a co stejně ti máme, ho nemůžu chlapi. dát. Já vím, co jsem se na tebe koukal.